Ivane, napiš si prosím tě na pátek Davida do úděru. kolik bude vlastně lidí v nominaci? 68. To by si mohl říct, ne, kolik jich budeš nominovat. Nech to na nás. No, ani tohle. Ani tohle. Teď je to jedno, ne? Teď můžeš nominovat přece na tenhle přátelák. 25 bude. Co myslíš, Vaci, 25? 30 bych jenom, tak to aspoň se najou, kluci, ne? Je to dvojzápas. Ne, tak je vidět, pozor, vystudovaný, právník, prostě. Jako dobře. Viď? Jo. Ivan jenom mlčí, pozoruje to tady. Ne, samozřejmě, jo. Teď jsem tě nahlodal, vej, douděru jsi tam neměl, tak si ho tam dopiš. Sledujte kanály O2 TV Sport, kde najdete další zajímavé ukázky a rozhovory.